Takže já využiji ještě toho, že tady máme krásnou výstavu, byť můžeme samozřejmě potom s Lubošem navštívit nějakou výstavu, což letos v zahraničí asi nebude díky pracovnímu vytížení, pravda. Takže bych uvedl některé zákonitosti, se kterými se tady v Německu setkám daleko častěji. První věc, čím se daleko častěji setkám, všechny překlíškové sololitové části se nahrazují tou vodizornou překlíškou. Jak střechy, tak rojáčky a tak dále. Opravdu se sololitem se tady téměř nesetkáme. Půjdeme dál k těm rámečkům. S čím dál se setkáme jako běžným standardem? Letáky. Už jsem o nich hovořil několikrát. Pokud ten úl je bez toho letáku a včely by měly přistávat tady a teď se spletly, spadly sem, tak dojdou sem, tady, doufám, že je skloněný Luboš, dojdou sem, tady do té zimy a uhynou. Takže takovýto úl bez tohoto letáku, to je zvěrstvo. Přeloží si to každý sám, znám na to jeden dobrý názor. To jsou ty nemocný včely, ty to toho úlu neměly doletět, ať uhynou. Asi jich má daný člověk hodně. Dál, co jsem už sliboval několikrát, tak tady máte vlastně 12 plástový nádstavek Dadant. Jo, takže to bude 305 výška, takže 30-kový, jako 43,5 na 30. A už vidíte, že díky tomu, že je na 12 plástů, tak běžně už se počítá i s rozdělením toho dna, samozřejmě nízkého, to vám asi všem docvaklo, že vysoké dno je tady u tohoto úlu, což je nějaký zase Harold Boyte, to je jako prastarý, tady německý úl, jo, to je ta středoevropská vlastně lokalita, jo, ale jinak normálně evropské anebo světové úly mají nízké dna. Když se ptáte, tak je to, dejme tomu, 2 cm, jo, 1,5 až 2 cm, kde včely ještě nevytváří tu divokou stavbu. Zpět k tomu dvoumatečnému včelaření musí být rozdělené dno, musí být rozdělený i leták potom, když byste chtěli včelařit dvoumatečně, rozdělené plodiště, pak už je společná mřížka a všechno, medníky další, už jsou společné. Takže to je další zvláštnost. Dál jsem hovořil několikrát o úchopových lištách. To znamená, tento úl já si neumím představit, že bych mě včelařil. Včera jsme byli právě u Herberta v Rakousku a opravdu si neumím představit, ale má jich 10-20. Tak další, co bylo, tak jsou úchopy předozadní. To znamená, beru to takhle. Jo, beru to takhle, předozadní uchop. Vidíte zase vybrání směrem dolů, takže podobné to, co vyrábíme my. Skosená lišta, to, co vyrábíme my pořádně na ty palce. Jo? Z boku žádné vybrání, ze předu taky žádné vybrání. A vidíte tady falc vnitřní, tady dokonce právě u toho Heroldu je tady tahle šířka na 37 plásty a tahle délka, teď mě neberte za slovo, musím se zkusit podívat, zda je to na Dadant. Ne, takže to není na 435, bude to na 42, na Zander. To nebude. Bude, jo, takže je to na Zander, Zander Dadant, jo. Takže to je 42 s výškou 30, to je Zander a Dadant, oni tomu říkají Zander, jo. Takže tady jsou tyhle plásty a na to jsou ty Heroldovi. Jo? Takže tady se ti včelaři naučili to kombinovat. Co dál, co chystáme my i v naší stolárně během několika let, tak k tomu, že se na těch dotykových plochách nepoužívá jenom obyčejné vybrání vlastně na falc, tak jak je tady, ale používají se takzvané lyžinky, šíny, přišroubované 4 šroubky, a pod nich ty plásty jezdí jak víno, jo, jezdí jak víno. Jinak vidíte, Dadant, drátkovaný vysoký plást, drátkovaný vodorovně, jednoznačně, to je tady standardem. Drážka na mezistěnu, drážka na mezistěnu, jo, takže to jsou zase takové tady zvyklosti, které jsou. Takže to bych nechal jako další věc, vrátíme zpátky. A co nám tady ještě leželo, tak byla komorovačka. Takže komorovačka je tady běžná. Tadle ta komorovačka z toho tvrdého plastu na té loučce, ulamuje se to, božírají to potom stejně trošičku, takže jako záleží, je to na vás. My jsme se rozhodli pro ty
omyvatelné, karton plastonové přepážky s všemi stranami pomocí dřevěných hlouček. Když půjdeme dál, co ještě zajímavé, tady máme třeba dno pro Nikot, což je zase pro francouzské, je to francouzský výrobce, vidíte nízké dno plastové, vidíte, že tady si můžete potom vylámat otvoru, kolik potřebujete. Je tady vanička zase na počítání roztočů, je tady stavební uzávěra, je odejímací zase z hlediska větrání a podobně. Takže ti výrobci dávají různé záležitosti do těch úlů. Co ještě se dál hodně ptáte, tak jsou ty plastové úly. Jaké jsou na tom ve světě? Takže ve světě nejvíce jsou ty Zegerberger Zargen, jo? Kdy se jedná o, neberte mě teď za slovo, ale je to 60 stěna s masivními falci, toto je tady druhá kategorie jako poškozené, s tím, že tady přijde vlastně lišta, bude to na ukázku tady na tom druhém úlu, už jsem se tu díval, do toho přijde tady tahle buď plastová nebo dřevěná lišta a pokud to bude nástavek medníkový, tak ta lišta už bude mít v sobě hřebeny. No, takže tady se může vsadit tahle plastová, osadím si, nebo si osadím dřevěnou, kdo má radši dřevěnou, a nebo i ta plastová nebo dřevěná existuje ve formě hřebenu, což mě inspirovalo k tomu, že jsem vyrobil naše nástavky s hřebeny už vylisovanými v tom nástavku. Zase obrovské uchopy, masivnost stěn a toto je opravdu zateplení se vším všudy. Žasnete asi nad tím dnem, protože dno má samozřejmě leták, o kterém jsem mluvil, tento je oddělávací, zasune se tady pomocí těch dvou zase hřebů a to dno, prosím vás, je jenom vysoké zase ty 2 cm. Toto je jenom podstavec, tady nic není, jo? Tam není vysoké dno. Jo? Takže to je vlastně tady typ plastových úlů, tady už ho máte natřený, tady je ten typ vlastně toho Zegr a jmenuje se Frankenbojte a ty Frankenbojte zase úplně stejná konstrukce, vidíte, liší se jenom názvem, tak je opravdu masivní, tlustá a tato je třeba pro Zander, takže 42-22. V něm vevnitř vidíte použity jiné lyžinky a to tak, že tady tyhle kovové. Takže vlastně tady tímhle s tím profilem se to dá ke stěně. Jsou to tenké nerezové profily a zase v těch plodištních nástavcích člověk ocení to, že se dá s těmi plásty hezky manipulovat. Není to levný ty lyžinky. Není. Plus mřížka proti myším, zase krásný záběr, vymodelujete si, to už máme dávno na prodejně, takže ty myši mají rádi ten polystyren obecně, tam je potřeba ta ochrana opravdu na dosti vysoké úrovni. Takže tolik k několika drobnostem, které já okamžitě vidím na těch úlech, které se tady v Německu většinou prodávají.